Zdarec, vítejte u dalšího Half-Life 2. Konečně jsem se dostal tam, kde mě Combine chtěl celou dobu mít. Málo mě tam poslali už na začátek. A myslím, že mě zde velmi rádi uvidí, když asi ne ozbrojenýho a v HEV obleku. Dorazil jsem do Nova Prospektu. Je to samozřejmě vězení, takže tady jsou všude zábrany. A občas nějaký samovolně zemřelí kombajňáci. Ale dostat se skrz nebude jednoduché. Naštěstí mi tady moji přátelé... Ne, to nejsou Antlioni. Nevím, jestli tohle vykopali Antlioni, nebo... No, vypadá to dost pravděpodobně. Hej, Sentrino, žádný takový. Nebudeš mi zabíjet moje přátelé, nebudeš. Okay, takže se sem už moji přátelé dostali. To je moc dobře. Je exit! Jupí, to bude blízko, to bude rychlej tenhle průchod. Nebudu vědět, že jsem tady byl. Cože? Co to je? Hop. Au. Ne. Počkat. Ne, tu líst nemám, ale... Mám líst tudy, toho jsem si možná měl všimnout už dřív. No což, život je o tom, že se člověk učí nový věci, že jo? Je, tady jsem už byl. A co jsem tady neviděl? Jaké ty kamery bezpečnostní. Ok, tady už to mají pod palcem moji Antlioni. Tady to ještě hlídají Sentryny. Že tohle zaplatíte. Kombajňáci viděli, že to tady všude rozjebávají Antlioni, nebo že tudy sem lezou. Tak tam prostě postavili ty Sentryny, aby to hlídali sami. Že jsou moc líní, než aby si to hlídali sami, blbci. Tady je další. Dobrý je, že jsem se zatím nenarazil na žádnou, co by stála proti mě, jo? Aha, tudy pak půjdu dál. Ale kudy k východu? Tady už jsem nikde dlouho neviděl značku, jestli tam tudy jde. Ježiši, temná místnost. To obvykle znamená, že tam je nějaký headkrabák. Kdyby tady něco bylo? Nic tady není, jenom jakési křeslo. Tohle bude určitě jenom vězeňský zubář nebo vězeňský kadeřník, jo? To určitě tady nikoho nemučej. Jo tak, východ je doleva, ale doleva se nedá jít, protože je to zavřený. Tak já to musím obejít tedy. No, jaké to překvapení. Tady je všude voda, do té určitě, když vlezu, tak se mi nic nestane, že jo? Počkat, ale tady by se mi fakt nemělo nic stát. Dobrý, nestalo se mi nic. Já jsem myslel, že bude pod proudem, ale to bych tady viděl všude jiskry. Ne. Na mě nemáš. Ty se kliď. Je, já jsem to obešel, jupí! Opět o kousek blíž k východu! Jsem si jistý, že východ je tímhle směrem. Ne! Nebudeš mě prudit, krabe, nebudeš. Ne, moji roztomilí mrtví Antlioni. Já, jako už jsem tady na cestě docela dlouho, ale furt jsem se nikam nedostal. Protože, co to bylo? Jo, to je Sentrina. Protože jsou všude zavřený dveře. Není nic, co by nemohl, co by nevyřešil Gravity Gun. Hej, to nebylo fair, Sentrino, to nebylo fair. A máš to. To ne, moji ubozí Antlioni. Co vám to ty lotři jenom udělali? To je nějaký vystužený dřevo, že odolám jímu Gravity Gunu. Aha. To si dám líbit. A další lambda lokalizovaná. Ten achievement už určitě nedostanu, ale to nevadí. Tady už by mohli být nějaký kombajňáci. Ano, nahrává se to. Tato oblast byla prázdná. Ale teď už to přijde. Oni se jenom stahovali. Aby jako se pro mě mohli... Aby se mi mohli postavit ve větším počtu. Protože už viděli, co jsem udělal jim přátelům.
Pěkně jsem je zabil, pokud to nikdo neví. Tak tohle vypadá drsně. Je to arena, nejsou tady nepřátelé. Tohle je jasný boss room. A to by mi došlo, i kdybych tu hru nehrál nikdy. No nemám jinou možnost, jinudy se dál nedostanu. Tak pojď, parchante. Rozdáme si to jako němej vědec s hnusnou sviní. Mimochodem, víš, že mám žlázy tvýho kámoše? No, jen pojď, kamaráde. Au, dobře, konec srandy. Ty vole, nefunguje to, jenom se to od něj odrazilo. Au, ještě, že mám nabitej oblek. No, jen pojď, kamaráde. No, no, že mě nedostaneš. Ne, hlavičku mi nedáš, kamaráde. Vedle. A teď jsem na řadě já. Ale ten je odolnější než... Není odolnější než ten, který jsem tehdy potkal. Tak jo. Já jsem ti vůbec nerozuměl. Ale možná říkala něco o tom, že pozor všem jednotkám, blablabla, bla, bla, něco s brancema, nebo politickýma. No, oni si mě už totiž všimli, že jo. A vidím, že tyhle mi ho trošku načali. Pokusili se to tady zabarikádovat, ale... On... Jo, on to obešel přes střechu. Chudáčci, vojáčci. Kdyby měli trošku lepší výcvik a zbraně, tak by to dokázali. Takhle mě jenom zdržovali. A já tady musím odklízet jejich barikádu z cesty. Se mi vůbec nelíbí. Ale vůbec! Jemi, vy jste tady! No chcete? No, pojďte si pro trošku feromonku, kamarádi. No, no kdo chce feromony? Dobrá. A výborně. Zdroj, nekonečný zdroj nových posil. Tak pojďte! Zničte ty lotry! Tamhle je sentrina! Jedna už je pryč. A do prdele. Menheky, menheky! Zlikvidujte je! Jo, sekni do toho menheku! Ale blbý je, že oni tam jsou zabarikádovaný. Já se s tím poradím, jen mi dejte chvíli na přemýšlení. To těch je. Tohle zbraně je strašně hlasitá. Nebudu obětovávat vlastní brouky. Pokud nezemřou dřív, nebo tak něco. Ne, super. Granát! Ty lotře jeden. Tady máš taky granát! Oba, ale je jich teda fakt hodně. Jak jsem říkal, prostě stáhli se dozadu. Tady už to mají dobře opevněný. Měl jsem otvírat ty dveře, blbečku. Počkat. Co se to děje? Teď bych to měl mít možnost vytáhnout. Jo tak, tady se to musí obejít. Jo, teď jsem otevřel ty dveře nejspíš. Ježiš, Vortigonte, co ti to udělali? No boha mrtvýho. Vortigonte. Žiješ? Vortigonte? Je mrtvý, Jimmy. Zaplatí za to, co mu udělali. A zaplatí za to, co udělali... mým broučkům. Ale co udělá tohle, to nevím. Vybouchne to? Asi jo, protože to odpálím na dálku. Jasně, že jo. Kurva. Ne. A to... Aha! Nebylo to rozdat. Zrovna jsem vyšel zpoza rohu, jenom abych ho viděl, jak ho ničí. No to ne, to se vám nepovedlo, kamarádi. Máte si dávat větší pozor. Dveře jsou otevřené. Co bude tady? Sakra, jdou tudy další. Pomozte mi, pánové. Je, lambda. Co? Konečně zase náboje do týhletý kuše. Hera, je super zbraň, zabije každýho na jeden zásah. A další lambíčka. Uhněte, pro boha.
Uhněte, já vás jinak budu muset začít likvidovat a měl bych z toho špatný svědomí, lidi. Teda, brouci. Dobře. Nechoďte tam, zabije vás to! Ha! Dva zemřeli. Tak tenhle zásah se mi povedl, to vykompenzoval ten minulej. Jak jsem s tím nic netrefil, s touhle zbraní hroznou. Sentrina už nás nemusí zajímat. A stejně se to tady měl obejít. Protože tam tu jít nemůžu, protože je tam ten pitomejza, taky to má zábrana, to silový pole. Jinak kombajňáci jsou teda dost blbí. Protože... Že jo, zablarikádujou dveře. Au. A to je jedno. Všude zabarikádovali dveře. A ty chodby. Ale stačí to obejít větráka, a ty zapomněli. A je to, větráček byl vyřazen. Sice se tady teď asi udusíme nebo upečeme, ale koho to zajímá. Teď já je vlastně zabiju dřív, než stihnou, co to, jo, já jsem si to přiblížil, jako jsem se něčo. Dobře, běžte mi, přátelé, likvidujte, co vám stojí v cestě. Jak by řekla Kerrigenová z StarCraftu. I am the Swarm. Nebo, ne, ona to on říkala tímhle to, ne. I am the Swarm. Já jsem Roy. Tohle? Vylo 3, co to bylo? Mimochodem, já jsem nějak úplně zapomněl, že tahle hra má vlastně český dubbing, protože se v posledních pár desítek minut vůbec nemluvilo. Pojďte. Přímě řečeno, ten český Breen mluví jako kdyby mu vymyli mozek, fakticky. Prázdně, no. A do prdele, 17 zdraví, to mám za to, že tady kritizuju tu češtinu. Proč? Další menek, prosím, už mě nechte být. Já necu. Tohle byla málem situace, že si to člověk uloží a v tu chvíli zemře. Je, ono ho to zabilo. Tak tohle byl dobrý, mimo děk. Počkat. Není někde v těch celách lékárnička? Není. Jenom furt tyhle brouci, co furt překážej. Škoda, že se neobjevují kontinuálně, jak už bych jich měl třeba 30. To by se pak prostě převalili přes všechny nepřátelé a bylo by to. Vole, měli jste ideální příležitost mě zabít. Ale nedokázali jste. Pathetic. No a tohle si říká transhuman, translidský. Mají být vylepšený pomocí čeho vlastně, čím je vlastně vylepšují? Genovou terapii a kybernetickýma implantátama tady? To jo. Ty vole. Ty vypadně ty. Ty vole, já jsem si dal zásah. Entlioni, vpřed! No jak to, že jsem vlastně takový hrdina, když jsem jenom vědátor? To by mě taky zajímalo. No takže jo, protože jsem hlavní postava téhle hry. Promiň kamaráde, to jsem nechtěl. Samozřejmě, jsem hlavní postava téhle hry, já prostě nemůžu zemřít. Čus kamarádi, jak se vede? Počkejte. A nejdřív menší dárek. To je idiot. Bože, to je blbec ten Entlion. To je vůl! Jestli teď zemřu, ty vole, tak... Se pro tebe přijdu v dalším životě.
Dobře, tak jsi to posral. Kde seš ty, Parchante? Tamhle seš, ne, on je vlastně mrtvý celou dobu. Tak si s nikým, tak nikoho mu se nepomstím. Dobře. O, tuhle sentrinu je postaráno. A všichni vojáci kombajnu jsou pryč. Počkej, to tady fakt nikde nebylo zdraví? Nebylo. Tohle je špatný, je jich tady plno. Musím počkat, dokud se to tady nevyřeší. A no, vidím, že tohle bude ještě na dlouho, tahle bitva. Tak jo, já tady jenom počkám, až je... Já jsem vůl, tamhle je lékárnička. I to druhý. A no, každopádně stejně počkám, až je tady moji Entlioni zlikvidujou. Tak jo, tohle bude pro dnešek všechno. Pokud se vám video líbilo, nezapomeňte zanechat like, odběr a sdílet. A to je asi všechno. Hry, které budou příště, jsem už zmiňoval mnohokrát. Tak jo, mějte se. Tak zatím.